V tom předcházejícím videu jsme si povídali o tom, jak propojit AdWords účet s účtem Google Analytics. Ale ještě jsme si nic neříkali o tom, k čemu to vlastně je. My jsme se bavili jenom o tom, jak to propojit. Pojďme se ale teď podívat na to, jaký to vlastně má smysl, nebo co nám to může přinést. Jsou v podstatě takové dva základní významy nebo důvody, proč bychom to propojení AdWords účtu a Google Analytics účtu měli dělat. Tím prvním důvodem je to, že my můžeme z AdWords účtu do Google Analytics exportovat náklady, respektive náklady a údaje o kliknutí. Co to znamená? Představte si třeba takovouhle situaci, máte e-shop a máte Google Analytics nějakým způsobem upravený tak, že vám zachytává objednávky na tom e-shopu. To znamená, že si tadyhle můžu v tom Google Analytics zobrazit nějaký výnosy, a za nějaký časový období vím, že se udělalo, Google Analytics mi zachytil, že se na mém e-shopu udělalo 10 objednávek a každá objednávka byla třeba za 1000 korun. To znamená celkem, pokud to bylo 10 objednávek, každá za 1000 korun, tak celkově to bylo za 10 000 korun. No a teď si všimněte, že teď zjistím, že všechny tyhle ty objednávky, které byly udělány, tak šly přes AdWords reklamu. To znamená, někdo přišel na Google, vyhledal si mě, kliknul na moji reklamu a na mém e-shopu, na kterém se tím pádem potom po kliku objevil, tak objednal a celkem to takhle udělalo třeba 10 lidí. To znamená, že jsem tadyhle vydělal, nebo respektive výnosy mám 10 000 korun. No a teď si můžu do Google Analytics právě takhle vyexportovat ještě ty náklady. To znamená, že Google Analytics uvidím, že celkové náklady byly třeba 1500 korun. Jinak řečeno, že třeba jeden proklik mě stál 5 korun. No a těch lidí, kteří na mě klikli, bylo třeba 300. Má 300 krát 5 je 1500 korun, jestli dobře počítám. No a teď už se vám tady asi, nebo asi vás tady napadne, proč si tohle vlastně říkáme, respektive co z toho asi vzejde. No tady je právě dobrý to, že vy můžete zjistit, že pomocí AdWords reklamy máte náklady na tu reklamu 1500, ale přineslo vám to nějakých 10 000 korun. To znamená, že můžete zjistit, jestli opravdu má ta AdWords reklama smysl a můžete si vypočítat nějakou ziskovost, respektive jestli opravdu jste v zisku a podobně. To znamená, můžete jednoduše zhodnotit to, jestli má ta AdWords reklama pro vás smysl. Takže když vy exportujete takhle ty náklady do Google Analytics a Google Analytics budete mít ještě upravený tak, aby vám to zobrazovalo i ty výnosy, no tak tam krásně poměřujete výnosy a náklady a z toho už můžete zjistit, jestli ta AdWords reklama ve vašem případě má skutečně smysl. Teď ale podíváme ještě na druhý důvod, který je také velice zajímavý. A ten druhý důvod je, že my můžeme exportovat určitá data z Google Analytics do AdWords účtu. To znamená, jsou to určité metriky, můžeme říct, jinak řečeno prostě nějaké statistické údaje. No a když se na to podíváme, tak my z Google Analytics do AdWords můžeme exportovat tyhle ty statistiky. To znamená, že v AdWords se mi tam objeví takhle 4 sloupečky. Míra okamžitého opuštění, průměrná doba trvání návštěvy, stránky na návštěvu a procento nových návštěv. Co to znamená? Pojďme si teda vysvětlit, když z Google Analytics můžu teda do AdWords dostat takhle tyhle 4 metriky nebo tyhle 4 statistiky. Pojďme si jenom v rychlosti vysvětlit teda, možná ty statistiky jsou. Co to je míra okamžitého opuštění? Představte si takovouhle situaci, nebo že okamžité opuštění je v podstatě situace, kdy někdo klikne na vaši reklamu, tím pádem se dostane na nějakou stránku, řekněme třeba na úvodní stránku třeba vašeho e-shopu nebo webu, to je jedno, a už nic víc dál neudělá. To znamená, přijde, podívá se, aha, ten e-shop nabízí tohleto, to já nechci a odejde. To znamená, že už nepůjde na žádnou další stránku. Jenom po tom prokliku té reklamy se dostane na nějakou úvodní stránku například. Ale už dál nepůjde. To znamená, pokud zůstane jenom na té jedné stránce a už nebude klikat dál, aby se dostal třeba do nějaké podkategorie na tom e-shopu nebo podobně, tak ho to zachytí, jakože ten web okamžitě opustil.
A to znamená, že míra okamžitého propuštění, míra okamžitého opuštění teda znamená, že se to vypočítá jednoduše tak, že třeba na váš e-shop přišlo 100 subjektů, respektive 100 lidí kliklo na reklamu, ale třeba 30 z nich zůstalo na té první stránce, na kterou se dostali potom pro kliku a už dál nepokračovali. Tím pádem míra opuštění bude 30%. Je asi jasný, že je dobrý mít míru okamžitého opuštění co možná nejmenší. Je to z toho důvodu, že vy se budete snažit pochopitelně udělat to, aby když ten zákazník přijde přes tu reklamu na tu vaši stránku, to znamená, že ho třeba hodíte na úvodní stránku potom pro kliku, to znamená, klik na vaši reklamu, dostane se na úvodní stránku, tak vy chcete, aby klikal dál, aby se ještě víc zajímal třeba o ty produkty, aby nějaký produkt konkrétně nakoupil, to znamená, aby se ho dal do košíku, kliknul, dostal se na stránku s detailem produktu, pak si ten produkt právě hodil do košíku a pak vyplnil objednávku, to znamená, aby klikal dál, to znamená, nechcete, aby hned odešel. No a tohle to vám právě může pomoct. Potom máme průměrná doba trvání návštěvy. Průměrná doba trvání návštěvy v podstatě jenom znamená to, jak dlouho ten člověk vlastně strávil na těch vašich stránkách. To znamená, když tam budete mít, řekněme, 100 návštěv a bude tam třeba každá návštěva prostě bude trvat 5 minut, tak průměrná doba trvání návštěvy bude 5 minut. To znamená, že ten člověk opravdu strávil nějaký čas na vašich stránkách. A vy právě je tímhletím můžete zase zjistit, jestli když ten člověk přišel a strávil třeba průměrná doba návštěvy bude, řekněme třeba 30 vteřin, no tak to asi nebude úplně jako nic moc, jo? Něco tam asi bude špatně, logicky. Protože ten člověk víceméně přišel, třeba ještě na něco jinýho klik, ale byl tam strašně krátce, takže si asi to, tam toho moc jakoby odnes nemohl. Něco podobného jsou stránky na návštěvu, to znamená počet stránek na jednu návštěvu. To znamená, může to být například 3 stránky na jednu návštěvu. To znamená, že v průměru každý člověk, který vlastně přišel přes tu reklamu, to znamená každá ta návštěva, tak v průměru se podívali na 3 stránky. To znamená, víceméně vám to říká, kolik toho obsahu asi tak nějak spotřebovali. To znamená, říká vám to, kolik stránek ta návštěva v průměru, jedna návštěva, vlastně jakoby zhlédla, nebo navštívila. A potom tam ještě procento nových návštěv. Procento nových návštěv jednoduše znamená, že je to třeba 60%. Ale to znamená, že ty lidi, co vlastně ty návštěvy, které přišly na ten váš web nebo e-shop právě přes tu reklamu, tak kolik procent z toho jsou úplně ty nový. To znamená, že ještě nikdy na tom vašem webu nebo e-shopu nebyli. A pokud je to 60%, tak pokud tam přišlo 100 návštěv, tak 60 z nich jsou nové návštěvy, které vlastně přišly úplně poprvé. A dá se říct, že tedy poprvé zřejmě viděli ten váš e-shop nebo tu vaši webovou stránku. To znamená, tyhle ty metriky jsou v podstatě velice účinné, nebo respektive je velice dobré je využívat. Je to právě z toho důvodu, že vám to může napovědět spoustu věcí. Představte si, že tadyhle máte nějaký text reklamy, a tady máte prostě někde třeba tu míru okamžitého opuštění, zmákl sloupeček. A vy vidíte, že tady máte ještě nějaký další text reklamy. Pochopitelně textu reklamy můžete mít více, nejenom jeden. A opět teda tadyhle sloupeček míra okamžitého opuštění. A teď si všimněte, že třeba zjistíte, OK, tenhle text reklamy, když lidi na to kliknou, tak míra okamžitého opuštění je třeba, řekněme, 5%. No a tadyhle, když kliknu na tenhle text reklamy, tak přijdu zase na nějakou stránku mého e-shopu například a ta míra opuštění je třeba 50%. Tak najednou zjistíte, že tadyhle každý druhý, který víceméně přišel, tak okamžitě odešel. No a najednou si se zamyslíte a říkáte si, no tak tam musí být prostě něco špatně. V čem je to špatně? No, zjistíte najednou například to, že tadyhle v té reklamě vypíšete, že máte super sportovní boty, ale najednou zjistíte, že když ten člověk na to klikne, tak se dostane na stránku se společenskýma botama, jo? Který se prostě nosí třeba na ples, nebo jen buví kam.
No a najednou ten člověk, vy mu slibujete něco v reklamě, ten text mu prostě slibuje super levný značkový sportovní boty a najednou vy ho pošlete na stránku, když na to klikne na ten text, tak ho pošlete na stránku, kde nabízíte ale úplně něco jiného, to znamená třeba ty společenské boty. A tím pádem ten člověk si řekne, no ale tohle já jsem přece nechtěl a okamžitě odejde. Proto každý druhý okamžitě odejde. No tak najednou zjistíte, tak je něco špatně. Buď upravím text reklamy, že v něm budu nabízet společenské boty a pošlu ho na stránku se společenskými botama a tím pádem míra okamžitého opuštění klesne, protože text reklamy bude nabízet to, co já tomu zákazníkovi ukážu po tom prokliku na těch svých stránkách, anebo obráceně nechám text reklamy, který bude slibovat, že máme super levný značkový sportovní boty, no a pošlu ho na stránky s sportovní obuví, kde tu obuv, kterou jsem sliboval v té reklamě, skutečně nabízím. A tím pádem zase míra okamžitého opuštění se sníží. To znamená, tímhle tím vám to vlastně může ukázat, kde třeba máte nějakou chybu, kde se něco děje a chce to prostě váš zásah, abyste třeba něco upravili nebo něco změnili. Tak, tohleto je teda propojení AdWords a Google Analytics. Já bych vám teď ještě v rychlosti ukázal, kde tyhle ty čtyři věci v AdWords účtu dokážeme nastavit. Tadyhle se přepnu zase do jednoho ze svých cvičných účtů, protože ten mám právě s Google Analytics propojený. A tady, teď kde to jsme, tadyhle jsem vzal kampaně. Tadyhle na první záležce kampaně mám všechny různé kampaně testovací, které jsem si tady kdysi zkoušel. A půjdeme třeba do záležky reklamy. Tady vidíte, že máte nějaké sloupečky. Je mi jasný, že teď jste asi trochu dezorientovaný, protože tady jsme ještě nikdy nebyli. Ale my, jak budeme ten účet postupně procházet, už brzo se do toho pustíme, tak se vším tímhle tím se budeme seznamovat. Takže potom velice snadno poznáte, kde jsme se to vlastně nacházeli. A právě o těch sloupcích a přidávání těch sloupců se ještě budeme bavit. To znamená, tady vidíte, že mám nějakou reklamu, to znamená nějaký text reklamy, tady mám nějaký sloupečky a vidíte, že já tady v podstatě žádný sloupečky z Google Analytics nemám. To znamená, jak je přidám, tadyhle jsou sloupce, dám přizpůsobit a tady právě, když to máte propojený, tenhle ten AdWords účet s účtem Google Analytics, tak se nám tady objeví takováhle možnost, volba Google Analytics a tady jsou právě ty čtyři metriky nebo prostě ty čtyři statistiky. Míra opuštění stránky na návštěvu, průměrná doba trvání návštěvy, bacha, je to teda v sekundách a procento nových návštěv. Tady se dáme jenom takhle přidat. Oni se nám hodí tadyhle do těch sloupců, které už tam máme. Hodili se nám tadyhle nakonec. Dáme použít. A teď, když se podíváme, tak třeba tenhle text reklamy, tak tadyhle vzadu opravdu vidíme míra opuštění stránky návštěvu, průměrná doba trvání, procento nových návštěv. A tadyhle se vám začnou zobrazovat nějaké statistiky, nějaká čísla a vy podle toho můžete začít dělat nějaké závěry. Pozor na to, že tyhle ty sloupečky můžete přidat v podstatě různě, třeba i na úrovni kampaně, zase tady ty sloupečky můžete vidět. Dokonce tady už je mám přidaný, zase jsem šel přes sloupce přizpůsobit. Když se podíváme, tak Google Analytics, už máme všechno přidáno, to znamená, máme tadyhle ty čtyři a zase se nám zobrazují tadyhle. A zase i na úrovni kampaně můžu začít nějaký způsob vyhodnocovat. A jde to vlastně nastavit jakoby i v dalších záložkách. Ale pro nás je teda důležitý to, že tyhle ty čtyři prvky, nebo když vlastně propojíme AdWords účet a Google Analytics, tak tyhle ty čtyři metriky tam dokážeme přidat. A opravdu můžou být hodně nápomocné, když víte, jakým způsobem je využívat, respektive když víte, co znamenají.